Ahoj děti, podíváme se na stranu 25. Úhel, pravý úhel. Co to je úhel? Podívám se na video. Tak, úhel je část roviny, která je ohraničená dvěma polopřímkami se společným počátečním bodem. Tohle bude ten společný počáteční bod. Polopřímka AB, polopřímka AC, tak mám. Společný bod a kde je ta část? Jo, tady! Tady ohraničený prostor těmi polopřím a může být různě veliký. Takže už mám představu, co je to úhel. Je to tady ten prostor mezi těmi dvěma polopřímkami, které mají společný počáteční bod. Fajn, pochopil jsem, co je úhel. Chápete to i vy?